OK, takže vstupujeme do bytu, hned tady věšák, po levé straně WC, tady vlevo i kumbálek, který jde využít jako spíš, anebo dejme tomu na boty, na odvětrávání. Strop tady a v koupelně je imitace bílý jasan. Tak hned vedle koupelna. Italské kohoutky, umyvadlo a vana. Žaluzie v okně. Pračka a skříň za rohem zůstává. Tak, když se vrátíme zpátky, pokračujeme chodbou a jdeme do kuchyně. Tak, na míru vytvořená modřínová kuchyně z masivu, sporák s troubou elektrickou, tady vestavěná myčka, pohled z okna směrem na poutní místo kostel svaté Barbory. Stůl, židle zůstávají, lednice, mikrovlnka a skříň. Lednice bude vestavěná s mrazákem dohromady. Tak a jdeme skrz dveře z masivu do ložnice, postel Ytona, dvoupostel s výhledem na školu a křižovatku v centru města. A tady rovněž zůstává skříň na míru z masivu. Tak, vracíme se zpátky směrem ke dveřím a po levé straně obývací pokoj, tady už dveře vyrobené metodou porta s doživotní zárukou, obývací pokoj se vstupem do posledního pokoje. Výhled tady do zeleně, stromy, park, zůstává určitě stolek, knihovnička, poličky a skřínky. Tak a jdeme do poslední místnosti. Pokoj, místnost vnější žaluzí, tudíž dá se krásně odizolovat. Co se týká dispozice, bude zůstávat polička a skříň na míru. Tohle je jenom ukázka dispozice, jak to může být upraveno pro 2 osoby nebo 2 děti, které tady bydlí se zachováním určitého soukromí, to znamená postel a hned za rohem vytvořeným ze 2 skříněk, počítač, stůl a na druhé straně vedle skříně rovněž postel s psacím stolem. Kompletně funkční. Tak jo.